Ahoj Petrolhedi, já vás vítám u dalšího dílu Domos Car Talk, automotive podcast, který vás bude bavit víc jak vypnutá stabilizace. A v dnešním díle bych chtěl začít svým dětstvím a nevím, jestli jsem to už někdy zmiňoval, ale v podstatě takovým tím mým spadnutím do automobilového nadšení, vášně a podobně, protože začalo to u mě úplně v dětství. Za to zatěčím tomu mýmu taťkovi, který vždycky auta měl rád a měli jsme k tomu společně hodně blízko. A paradoxně, než jsem se dal na nějaký sportovní auta a podobně, tak jsem většinou měl spíš rád offroady a SUVčka a takovýhle. Nebyl jsem prcek. A proto mi na chatě leží velký stoch 4x4 automagazínu, offroad magazín a podobně. Ale pak tatík jednou přišel domů a přinesl časopis, který vypadal nějak takhle. Byla na něm ženská modelka a zatím nadupaná kára, většinou sportovní. A to mě samozřejmě hned zaujalo v tom mladém věku, že už jsem začínal být teenager, tak říkám, ty brdě, to asi nebude špatný počtení. A stala se ta věc, že jsem tohleto začal číst a objevovaly se tam články, které mě brutálním způsobem začaly vtahovat do děje. Konkrétně od nějakého Honzy tam byly články, které mě v podstatě navodily pocit, jako kdybych s tím v tom autě s ním seděl, nebo respektive kdybych byl na jeho místě za volantem, projížděl tou okreskou, cítil, co dělají přední pneumatiky, jak se přenáší váha toho auta. No prostě celý drama, celý ten zážitek jsem prožíval doma na gauči, když jsem si tohleto pročítal. Tím člověkem, který je zodpovědný za tyhle ty články, není vůbec nikdo jiný než pro mě asi největší petrolhead v České republice, automobilový novinář a tehdejší šéf-redaktor časopisu Speed, Honza Červenka. Honzo, já tě tady vítám. Čau vám všem. Ahoj Dominiku, já moc děkuju za pozvání, vážím si toho. A po tady tom úvodu, ty jsi tady měla mít jednak Mílo Janáčka, který dělá ty offroad magazíny, a jednak já se trochu červenám. Hele, já asi teďko trošku taky a ono, hlejte se, je to jednoduchý to petrolhedí nadšení u nás v obou je tak velký, že já s rukou na srdci a doufám, že nás to teďko nedojme, že tady nebudeme na začátku podcastu trošičku ukapávat slzy, jak nějaká bromance. Ale v podstatě pro mě, jakožto petrolheada, je tohle velká čest tady mít, první věc. Ale co pro mě znamená daleko víc, je to, že kolem těch 10 let, což je, když mi bylo, což je, nevím, 12 let zpátky, cca, 20 let zpátky. Ale lidi, dohají to s tím věkem, jako neříkají takovýhle věci, vůbec si to nezajímá. Ty si to pak začne šumrat, tak vlastně pro mě jsi byl člověk, který žil to, co jsem chtěl žít já, nebo prostě žil sen. A díky Bohu, nebo díky tobě, jsme my, tyhle mladí petrolhedi, kteří to neměli možnost zažít na vlastní kůži, měli zprostředkovaný svět, který se u nás tak nějak otvíral, protože to do té chvíle tady vůbec nikdo jako tohleto pro nás nezajistil. Jo? Takovýhle typ automobilový novinařiny tady zatím nebyl. A pro mě, abych se k tomu konečně dostal, je velkou ctí tě nyní považovat za svého nejenom kolegu, si dovolím říct, ale i kamaráda, s kterým, když se vracíme spolu třeba, jakož to bylo pár týdnů zpátky ze Slovakia Ringu, tak prostě prokecáme celou cestu a že nám uteče skoro 400 kilometrů takhle. A to pro mě strašně znamená, že po nějakých 20 letech se naše cesty takhle prostě potkaly a můžeme to spolu sdílet. On se nedá pokoj s tím věkem. Dobře, no helejte se, tohle bylo dost, řečičky stranou. Děkuji, že si to pozvání přijal samozřejmě. Já moc děkuji a musím teda říct, že v tobě, ale i v klukách, který za tím podcastem stojí, ano. Tak já vidím jednu strašně důležitou věc. Já v tom vidím to nadšení, který já jsem měl přesně před těma 20 lety. To rád slyším, to rád slyším. Já si myslím, že i to je ten důvod, proč si takhle rozumíme, že ve finále, ač ten, to zase zmíním, věkový rozdíl tam co je. Co když ho kopnu, může ho kopnout? Tak prosím, my to cítíme vlastně stejně furt, to je prostě na tom to hezký, si myslím. Věk je jenom číslo. Přesně tak. V každém případě, vážení, sami můžete vidět, že jsme opět v krásných prostorech naší kavárny Národní 38 a tím pádem jsem si dovolil Honzika, jakožto milovníka kávy, pohostit. Chtěl jsem ti nabídnout klasický espresso, ale došla mi výborná Etiopie, tak tam teďko byl nějaký zbytky z nějaký akce. Tak jsem si dovolil ti udělat ručně V60, takzvanou. To je takzvaný takový filtr. Tady bylo po těch ostatních lidech, předpokládám, ale je to docela dobrý. Jo. A už to není moc teplý ani, viď? Ne, je to fakt dobrý. Jako, a ale prosím tě, zvolil jsem příchuť květinkových prdů. Jmenuje se to Flower Puff. A říkal, nemáš to s benzínem, ty.
A já jsem si pro tuhleto speciální přítost dovolil nalit gin tonic od Žufánka. Oh my gin, kdo neskusil. Ano, pozdravím pana Žufánka. Přesně tak. Jsem má rád stejný věc jako my totiž. Já vím, no, já vím. Michal je výborný. Tak a pojďme na věc. Ty tam máš nějaké otázky, viď? Ani ne, prosím tě, já si normálně jako sepisuju detailnější věci, ale tady jsem si udělal 7 bodů a vlastně já bych začal nějakou, protože, jak jsem říkal, ty seš pro mě, já jsem se totiž, ty na sociálních sítích vystupuješ jako Jan Červenka, novinář. Mm-hmm. Pro mě seš v podstatě celkově zaobalený Jan Červenka, Petrolhead. Ty seš prostě člověk, který nejenom dělá novinařinu, i vlastně seš instruktor, ať už na závodních okruzích, nebo i defenzivní, sportovně defenzivní jízdy. A prostě seš takový to stělesení toho pravýho autaře, který miluje auta, dovolím si říct, podobným způsobem jako já, že máš rád, že to dobře vypadá, staráme se o to všechno, ale hlavně chceme používat a zažívat tu radost, tu vášeň za tím volantem. A vždycky, když pro nějaký svoje auto prodávám a popisuju, bavíme se o tom, jak s tím autem jezdím, tak Já vždycky o tom říkám, že ježdím na tvrdě, ale s láskou. To je... Já se bojím, že tady zase bude víc těch asociací, které budou narážet na nějaký jiný téma. Nicméně tomu se asi nevyhrem. Ostatně je stejně jako při našich cestách, ty vole, na okruhu a z okruhu, když si vyprávíme vtipy nemístní a podobně. Nicméně já bych teda tím pádem začal vlastně jakožto Honza Červenka, začínající Petrolhead. Mě úplně teďko zajímá, kdy jsi zjistil, že jsi se jako nadchnul pro auta, nebo že tě fakt baví a podobně. Jak jsem říkal, já jsem to měl vlastně s taťkou, mě to tak nějak jako, jsme to měli v ruku v ruce společně, proto se to asi u mě začalo pěstovat. Ty jsi to měl? Ale já jsem to měl tak nějak jako od dětství, úplně normálně, asi jako každý obyčejný kluk, ale začalo se to potom hodně lámat v 16 letech, když mě táta nechával řídit. Takže táta od 16 mě půjčoval auto, já jsem v 17 už normálně vodil Fiata, co jsme měli, 15-stovku, to byl takový ten Žikulík, ale lepší, z Polsky. A bylo to úplně super. A vlastně pak se to začalo hodně lámat, když mě bylo opravdu těch 18, protože jsme jeli s klámošima na diskotéku a oni tančili a balili holky a já jsem si vzal auto a normálně jsem po té noci někde jezdil. A čekal, než oni skončí kalit. A přesně, a ve 3 hodiny ráno jsem se pro ně vrátil, hodinu jsem tam třeba s nima ještě pobyl a pak jsem je odvez domů, ale mezi tím jsem třeba ty 3 hodiny jezdil. A strašně mi to bavilo, mě prostě bavilo to řízení. Takže to bylo jako, co se hodně zlomilo. A pak se to zlomilo, když jsem potom začal jako se tomu řízení tak nějak víc věnovat. Ale závodění třeba jsem měl vždycky rád, když se mi to líbilo. Pamatuju si, když mě jako malýho kluka, mě bylo třeba 10, tak mě dědeček bral na závody do vrchu, na nějaký moskej tolar. Krátkej kopec v Jáchymově, hrozně fajn závodění. A tam jsem třeba fandil chlapům, který jsem potom v rámci své kariéry poznal a s některýma z nich jsem se začal přátelit. Takže tam vidím tu asociaci mezi tebou a mnou. A tak já musíš tam uznat, že to je fakt hezký. Jo, je to fakt hezký. A třeba pan Bartoš, který dováží do České republiky Caterhamy, od kterého já mám Caterhama a kterýho považuji za svého druhého dědečka, protože Přemkovi je 70 let. Jasně. Tak já prostě Přemka mám jako spojenýho, jako teďka velkýho kamaráda a tak, ale vlastně teprve postupem času jsme se dopátrali k tomu, že Přemek v té době, když já jsem tam chodil fandit, tak on tam závodil na tom Jáchymovském tolaru. Takže já jsem ho vlastně reálně sledoval, abych ho potom poznal jako o pár let později, tak jsem ho poznal osobně a stali se z nás velmi dobří přátelé. Tak to je super. A takovýhle věcí bych mohl sypat jako hodně. No. Rozumím. No. Pěkný. No takže takhle jsme se dostali k autu. No a tím pádem už se i posouváme k nějaký tvojí začínající kariéře novináře. Ale to je... Já totiž vím, jak to, já to nechci jako spoilerovat. No, tak to je... Což asi si udělal svůj domácí úkol. Jo, musím tě Dominika pochválit. A on teda toho samozřejmě hodně slyšel v těch autech, jsme spolu jezdili, takže on to slyšel. Takže omlouvám se, to uslyšíš ještě jednou. Ne, ale to vůbec nevadí. Všechno to začalo tak, že mě na základce hrozně bavila čeština. Mě bavilo psát, vždycky mě to bavilo. Miloval jsem... Už jako vlastně v 7. třídě, tak jsem miloval třeba Čapka a četl jsem od něj hrozně rád věci. A měl jsem výbornou paní učitelku a paní učitelka Šarochová, naše češtinářka, tak mě vždycky říkala, že bych jí hrozně seděl na novináře, že by se jí to jako líbilo, nebo na spisovatele. A mně se ta myšlenka taky začala líbit, protože jsem viděl přesně toho Čapka a toho Londna a ty věci, které jsem od nich čet a hrozně mi to bavilo. A vůbec jsem ale neaspiroval na to, že bych to dělal s autama.
Jenom bych prostě jsem přemýšlel o tom, že bych chtěl být jako ten novinář a spisovatel někdy. A to se mi hrozně líbilo, ta myšlenka. No, a to vlastně byly moje první vydělané prachy, mimochodem, že jsem psal spolužákům slohovky. Tak by the way. To se rychle přehouplo do ilegálu, dobře. Jo, přesně tak. No a potom, tak já jsem chtěl hrozně na Gimpl a na žurnalistiku, na výšku, ale rodiče řekli, ne, v žádném případě, co s Gimplem, takže mě poslali na stavební průmyslovku, což byl úplně jako mimo, ale architektura mě baví do dneška, tak za to jsem jim možná s tím způsobem i vděčnej. No, ale když jsem odmaturoval, tak jsem vlastně hned nastoupil do Dobrýho večerníku jako LF a byl jsem v krimi oddělení, kde jsem psal takový ty krátký sloupky a ty krátký články, že někde ukradl auto, že zavraždili nějakou babičku, že znásilnili tam nějakou buchtu na Smíchově a podobně. A to byl můj začátek jako novinařiny. Okay. Ale potom se to nějak rozjelo. V té době tak nějaký pan Jonák zabil nějakou, nebo nechal zabít možná nějakou Hedviku Jonákovou. To ani nevím. My jsme o tom trošku psali a najednou jsem dělal šéfa toho krimi oddělení, což bylo jako na to, že mi bylo 19 let, tak to bylo docela jako hustý. No. Byl jsi i takový ten jako investigativní novinář, že se do toho i takhle pouštěl? My jsme chodili kupovat třeba drogy na náměstí Republiky. Jo, opravdu? No, jako to bylo v 96. roce a my jsme tam prostě jako na tady nějaká prostě šli a kupovali jsme tam drogy, a jsme potom psali článek. Takže jo, investigativní novinář. No a tam právě v té redakci byl nějaký Vašek Bálek a Vašek Bálek tak potom mi říká, hele Honzo, ty dobře jako píšeš a ty máš takový značený mladý kluk, nechceš, budeme tady udělat nějakou přílohu v autech, co by si na to říkal? A já říkám, hele Vašku, strašně rád. No a tak vlastně jsem tam začal psát něco o autech, každou jsem to vycházelo. No a pak jsem šel na vojnu a když jsem se vracel z vojny, tak Dobrý večerník už bohužel nebyl Dobrý večerník, už nebyl ani žádný večerník, takže jsem přemýšlel, co budu dělat. A ty auta mě ale hodně bavily. No a tak jsem nastoupil do světa motorů a pak se to celý nějak tak rozjelo. To jsem ani nevěděl, že jsi začínal se v světě motorů, to je hustý. Ve světě motorů a já jsem hrozně si přál testovat ty auta. Ale to byl takový ten svatý grál v podstatě při tom začínajícím. Jasně, to čet můj dědeček, to čet můj táta. Takže svět motorů mi přišel strašně skvělej. Já jsem tenkrát nastoupil do světa motorů. A hrozně jsem jako chtěl opravdu testovat ty auta, ale to oni mi řekli, hele, tam je plno, takže jestli tam chceš pracovat, tak máme volno jenom ve sportovní redakci. A já, ty vole, sportovní redakce, já vůbec o tom nic nevím, jako o těch závodech sportovních, jako takovýhle nějaký ty auta na okruzích, rally, jako vím, že to je, ale nějak jsem tomu nikdy netíhnu. Ale jako co by si v 19 letech, nebo 20 letech udělal, jako proto, aby se splnil tvůj sen, všechno. Absolutně, takže jsem, ano. Takže jsem nastoupil do světa motorů. A to, že jsem se dostal mezi ty lidi, kteří závodili, tak byla vlastně nakonec obrovská výhra, protože tam jsem zjistil, jaký je to obrovský rozdíl, když řídí někdo auto a když někdo umí řídit auto. Takže jsem viděl třeba tatínka Honzy Kopeckýho, jako, že jo, starýho Kopejdu, který jezdil tehdy Super Turismo, Vaška Bervida, Bichla, Ota Krámský mě učil jezdit. Jako je první můj učitel v autě byl Ota Krámský, protože mě prosil, abych pro něj dělal, kdo neví, tak Ota Krámský, mnohonásobný mistr Evropy v závodech do vrchu, obrovská kapacita, taková ta žlutá M3 E36, no, že jo? Ano. No a Ota Krámský, tak on chtěl, abych já pro něj psal tiskový zprávy tehdy. A Ota Krámský, já už teďka můžu říct, protože on je bohužel po smrti, tak on byl strašně lakomej. A on mi nechtěl dávat žádný peníze za to, ale půjčoval mi auta. Tak to je docela dobrý deal. To je docela dobrý deal. Pro malýho kluka. Jako. Přesně, to je docela dobrý deal. Ale hlavně, já když jsem s nima třeba jel na ty závody, tak on mě nechával řídit. A já jsem řídil, že jo, a on mi říká, hele, ne, takhle se to nedělá, musíš jako takhle a takhle. A musíš takhle a takhle. A vlastně jsem zjistil, že to řízení je dovednost, že se to dá naučit. Jasně. No a Ota Krámský tak byl vlastně první ten takový, který mi dával ty řidičské základy. Ty typy a triky. A přesně tak, okay, tak to bylo jako super. A teďka jsem to ale měl i z těch ostatních, jako po těch ostatních závodníků. A viděl jsem ty rozdíly a ptal jsem se jich a zajímal jsem se. A vlastně v té době to bylo tak, že se nebylo jako ten novinář nebyl hodnocený od toho, kolik napíše článků za den na internet, ale prostě měl psát dobrý kvalitní reportáže. No jasně. A takže já jsem měl tu možnost, že jsem byl na těch závodech a trávil jsem tam s těma lidma hodně času. A měl jsem čas s nima hodně povídat, oni mě vozili v těch autech a opravdu to bylo úplně jako jiný, než je to dneska. A jak se plnej dojmu, jak to si prostě šoupnul na papír. A to si šoupnul na ten papír, ale zároveň si měl čas ty lidi prožít, jako zažít, užít si je. No, takže tam to se to začalo hrozně lámat, protože jsem třeba viděl, jak řídí ty profíci, co to umí. A chtěl jsem taky umět řídit. Jasně. Takže vlastně od toho se začalo posouvat, že se ta moje láska k tomu řízení, takže se začala jako dávat dál. Rozumím.
No a pak přišla krátká epizoda v Mladý frontě, protože v Mladý frontě jsem pracoval asi rok. Tam byla nějaká rubrika Příloha v autech a tam jsem šel proto, protože tam už jsem mohl testovat ty auta. Rozumím. Tam vlastně jsem měl splněný ten sen, že těma autama fakt už řídím. No a ale pak... to už jsi měl teda vlastně základ v tom, jako v té dovednosti, že ano, jo? Ano, to už jsem trošku o tom, jako o tom řízení něco věděl, což bylo strašně zajímavé. A to si asi musel být jako jeden z mála těch, jako takových těch autorských novinářů tady, protože kdo jiný by asi měl podobný background, si to tak dovolím říct, jako nebo to vyrůstání asi. Ale nevím, pak se to celý rozeběhlo až ve Speedu, kdy vlastně jsem k tomu přišel tím způsobem, že... Jeden člověk, co pracoval v Mladý frontě, tak nastoupil do vydavatelství Stratosféra. Stratosféra byla úplně malinký vydavatelství, kde pracovalo jenom pár lidí, který spouštěl kdysi nějaký Antonín Herbek a udělal se takový jako svůj projektík, takový drobnej, přesně svoje dítě. Já nastoupil do Stratosféry, když tam pracovalo nějakých třeba 30 lidí, to byla jako pro malinkatá firmička. A to přišlo tak, že mi prostě jednoho dne zazvonil telefon a řekli čau, nebo dobrý den, nechtěl byste, my tady rozjíždíme nový časopis o autech a nechtěl byste tam v něm pracovat? A já jsem říkal, no tak asi tam jako možná jo, tak můžeme si dát schůzku. Proč ne? Proč ne? Tak jsme si dali schůzku, proti mě seděl nějaký chlap, kluk, který byl vlastně o 10 let starší než já, takže v té době, kdy mě bylo 20. Dva, já jsem se tak nějak počítal, 23, tak proti mě seděl chlápek, který mu bylo 33, jo, jako mladý chlap strašně, který teďka rozjížděl to vydavatelství, vydával Esquire, Cosmopolitan, takový jako docela cool tituly, no a říká, hele, my jsme chtěli jako rozjet časák v autech, který ale bude úplně jiný, no a takhle prostě vzniknul Speed. A to se vám, přátelé, povedlo. My vlastně skoro okolností, proč já jsem se rozhodl udělat ten podcast s tebou, nejenom to, co jsme zmínili na začátku, že ten náš tak se tak jako vyvinul opravdu v něco, čeho si strašně vážím, ale zároveň ještě s dvou věcí. První je to, že nechápu, že doteďka s tebou někdo takovýhle pořádný rozhovor, kdyby se řešila tvoje jako autorská historie, ještě neudělal. Protože ty toho máš jako jeden z mála prostě spoustu, zažil z toho spoustu. Víc kohoutů na jednom hřišti, hele, to asi jo. Ano. A věc druhá, bohužel je to, že jo, pár týdnů stará informace. A ty si i sám dával vlastně na Instagram příspěvek, že se zapálila svíčka za ukončení magazínu Speed, což je hrozně smutný, protože když si vezmu, že to je součástí mýho dětství, součástí jeho života a podobně, tak je to samozřejmě škoda, ale všechny věci jednou končí, bohužel to se nedá svítit. Jako no, asi. Ale to je věc, která mě hodně bolela, v podstatě ještě asi trochu bolí, protože ta skvělá jízda skončila po 18 letech, když Stratosféru bývalý majitel prodalo to jinému vydavatelství, to jiné vydavatelství přišlo, a celý ten fungující projekt, který jsem měl Stratosféra, který vydával spoustu fantastických titulů, tak to během jednoho roku, tak to pohřbili. Pak to prodali Babišovi do Mafry a tam to prostě jako definitivně pohřbili. Já si pamatuju, když Antonín Herbek, který vlastně byl majitelem a vydavatelem, když to prodával těm Němcům, tak jim říkal jednu důležitou věc. A říkal, Stratosféra je živoucí organismus, kde nějaký časáky vydělávají hodně peněz, nějaký nevydělávají moc a nějaký jsou ztrátový. Ale ty ztrátový časopisy podporujou ty časopisy, které vydělávají, protože píšou třeba o těch produktech, který vlastně inzerují v těch časopisech, které vydělávají ty prachy, a že je důležitý na to koukat jako na celek. No a Němci přišli a vzali to do excelových tabulek, tak to nasekali. Posekali špatný čísla, červený, tady to nefunguje, zavřít, tady to funguje míň, musíme přidat, tady to funguje nějak, tak OK, snížíme papír. A vlastně ten časák, který jsme dělali s nadšením, s láskou a v podstatě jako, jo, měli jsme nějaký jako samozřejmě limity finanční, ale nikdo nás úplně nesvazoval, tak my to takhle vzali a normálně vzali sekeru, a ne, že by to ořezali, okrájili, ne, vzali sekeru a takhle to jako sesekali. A... To je hrozná škoda, no. To je tak, když přijdou chytráci k něčemu, čemu jako nechci říct, že nerozumějí, ale prostě na co se snaží aplikovat prostě čísla, no, nějaký jako... Ano, bohužel takhle to proběhlo v celé Stratosféře, takhle se to stalo se, jako nejenom se Speedem, ale i s těma ostatníma titulama.
No a já jsem dostal nějakou novou paní ředitelku, která byla naprosto fantastická, protože předtím dělala marketing v časopisu Vlasta, což je takový hrozně moderní časopis pro holky. To máme rádi vlastně oba. Vlastně je Vlasta úplně fantastická, že jo. A tak ona tam pracovala v té Vlastě a teďka dostala ten speed, takže jsem jí jeden den jsme se potkali a představili, to bylo super. Pak jsme se, to bylo asi tak 2 minuty, pak jsme si jednou povídali asi hodinu o tom, jaký je speed a top gear a jaký jsou rozdíly mezi speedem a světem motorů. No a pak jsme se viděli ještě jednou a to mě říkala, že druhý den nechodím do práce. Je takhle, to bylo krásný. Do třetíce všeho dobrýho. Přesně tak, to bylo takový jako hezký. Takže já po 18 letech jsem si vzal tu krabici a odešel jsem domů a říkal jsem si, a co já teďka budu dělat, když já vlastně nic neumím. No jasně, no. Hele, no, k tomu v této fázi se pak ještě dostaneme. Já bych totiž, teď jsme to trošku probrali, řekli jsme to na plnou pusu, si myslím, a to je vždycky potřeba říkat věci tak, jak jsou. Nicméně, já bych to nechtěl řešit tohletu jako část tvýho života tak negativně. A proto, tím, že jsem si udělal svůj domácí úkol, bych vám chtěl jenom připomenout, proč třeba já jsem z toho byl jako mladý kluk, tak vypleskli. Jo. Renault Megane Sport, útok na vaše smysly. Volant se svíjí jako klubko zmíjí. Vnitřní přední kolo píše nesmazatelné podpisy na asfalt a bezpečnostní pás ostře řeže do ramene. Takhle chutná Megane Sport. Ještě jsem neskončil. Na hladkém asfaltu a v otevřené zatáčce se promění v taktickou střelu s nízkou dráhou letu a váš spolujezdec bude lapat po dechu. V ostrých vracečkách vám udělá koktejl z vnitřností a možná zaregistrujete drobné problémy s prostorovým viděním. A to byl přesně styl psaní, který tady nikdo jiný neměl, Honzo. A to je prostě. Já jsem si... To jsem napsal, to je dobrý. To si napsal, to by se dalo i vydat. Ne, já jsem kvůli tomu vytáhl všechny ty starý časáky a řekl jsem si, jestli proč si chci připomenout to krásný moje mládí a tu krásnou éru tohohle super časáku. A jak jsem pročet, tyhle nevím, několik, 10 článků jsem se přečet, cca, tak mi to připomnělo prostě to, co jsem při tom čtení zažíval. A hlavně věc druhá, je tady zase, jo, v tomhletom čísle, prosím vás. 304 km za hodinu v 996 turbo. Já jsem celou dobu si myslel, že jsi to zkoušel na německý dálnici. No, úplně, že jo. No, jasně. No. Ale četl jsem to v podstatě podruhý, teď jako jsem starší, se dovolím říct, a asi bych z toho tak vypleskal, být nemusel. Já jsem v posledním odstavci toho článku, se mi ježili chlupy. Mm-hmm. A prostě to je něco, co vlastně přetrvalo doteď, že to vydrželo prostě nějakých, nevím. Tam to bylo hrozný, jak mi 15-20 let. Tam se zjistil, že tam není ten šroub na tom jednom kole. To si napsal na závěr, jsem si všiml. To jsem měl strach. To je fakt drsný. A prostě to bylo, hele, nevím, tady je test Mondeo ST220, jo, ve finále auto, na kterým mladý člověk prostě absolutně nepřemýšlí. Ty si ten článek napsal tak, že mě to bavilo, že mě bavilo číst o Fordu, kterým jsem věděl, že se stejně potom nevrátil se jako domů, že z té testu, ale. A byl dobrý, Mondeo ST20 je dobrý auto. Hele, ne, upřímně do teďka se mi líbí právě. No. Ale nad čím jsem se chtěl jako pozastavit, jsou články nebo i spíš příběhy, události, které si díky tomu zažil a který stojí jakoby za zmínku. Já, co jsem si všiml, čím bych chtěl začít, je, že nemyslím si, že někdo tady měl něco před tím, než když se vzali všechny ty supersporty na Autodrom Most. To bylo přesně ve stylu Top Gearu, že jo, anglickýho, kde jste měli, ježiš, pokud se pamatuju, tak tam byl snad Maranello, Murcielago, Vanquish, nějaká 356 Speedster červená, co si pamatuju, nevím teď kolik dalších aut, ale měli jste prostě porovnání nejlepších sportovních aut v roce 03, 04, co to bylo, nevím, něco takového. To musela být šílená událost, to mi třeba i trošku zasvědí, jak se tohleto celý tehda domlouvalo. Ale tam je důležité provedlo jako. Tam je důležitý zmínit, že mě v té době to přišlo vlastně jako docela normální věc a byl jsem v očekávání toho, co bude za rok nebo za dva. A teďka na to zpětně, když na to koukám, tak si říkám, to kdybych viděl, jaká to tehdy byla strašná jízda. Jakože to bylo dělo prostě že úplně. To, no ano, mě to přišlo úplně normální, jako protože jsme v tom žili denně. A pořád to bylo lepší a lepší a lepší a lepší. A pořád se to jako někam posouvalo. Těch 18 let jsme to prostě pořád někam tlačili před sebe. A teprve, když to skončilo a vidíš ten background a vidíš, jak je to teďka těžký, tak najednou si řekneš... Co to bylo za jako special jako moment? Ty vole, no. to jako bylo vlastně strašně cool. Jako. Některé ty věci se hrozně povedly a teprve zpětně taky dokážeš ocenit a řekneš si... Jsem asi trošku matěj, jsem si jako neužil třeba víc. Protože já jsem jako jednu věc dodělal
ale těšil jsem se na tu další, jako koukal jsem dál a třeba tady ty věci, to všechno bylo o osobních vazbách. To bylo o tom, co teďka dělají kluci, který vlastně tady stojí za náma, za kamerama, tak jak jsem zmínil na začátku, my jsme prostě chodili stejně za těma lidma, kteří ty auta už třeba měli, jestli by nám je nepůjčili. Bylo strašně těžké se dostat do Ferrari, do Porsche, aspoň teda na začátku. No, takže rozhodně to nebyly novinářský auta, nebo respektive ne, nebyly to nové, vůbec salonu, ne, že? Vůbec ne, protože vlastně ty lidi, nebo ty automobilky tady, tak oni také neexistovali. Jasně. Jo, to bylo prostě třeba byl nějaký širý import, který nám třeba nějaký auta půjčil, anebo to přesně byly ty majitelé těch aut, který nám ty auta půjčili, protože se jim líbilo právě ten styl toho psaní a líbilo se jim to, jak to podáváme. A vlastně díky tomu, tak my jsme ty auta dokázali dát dohromady. No a když jsme takhle dali dohromady a najednou se ten Speed ukázal, měl nějakou čtenost, začalo to fungovat, tak najednou přišlo třeba BMW a řeklo, hele, OK, my teďka děláme nějakou akci, nechcete tam, jako máme tam volné místo. Přišlo Porsche a říkalo, pojďte s náma na prezentaci. A já vím, jak se všichni ty ostatní kolegové z těch jiných titulů, tak ty se mohli posrat, to se nedá říct jinak, že nějaký jako Speed, vole, tady jede jako jede na prezentaci nový 996, jako, no, co oni tam o tom píšou, když oni o tom napíšou jako nějaký článek, jak jezdili po Riviéře, místo toho, aby tam napsali nějaký článek o tom, jak to auto doopravdy jezdí a kolik má výkonu a kolik má točivý moment. Prostor. A přesně, jaký má třeba rozchod a rozvor. No, jasně. A my jsme tady na to úplně kašlali, protože nám to bylo úplně jedno. A nám se hrozně líbila ta anglická škola. Nám se hrozně líbilo to, že jsme přesně chtěli, aby ty čtenáři měli pocit, že v tom autě s náma sedí. Ale je důležitý zmínit jednu hrozně důležitou věc pro všechny lidi, kteří si myslí, že novinařina je úplně automobilová, že to je nejlepší věc na celém světě a že to chtějí nutně taky dělat. Já jsem třeba psal, jeden ten článek jsem psal týden. Okay. Já jsem měl třeba fakt týden na to, abych to napsal. A to bylo, jako když vezmeš kus dřeva a začneš to zpracovávat. Dal jsi prostě s tím tu práci, protože je pravda, že to, co já jsem čet, to nemohl být výtvor takovej ten, napište mi tady, nevím, 850 znaků a chci to mít do večera, že jo, do sedmi. To není možný, ne, to opravdu není možný, to dlouho přemýšlíš, děláš si rešerše, děláš si poznámky, napíšeš třeba několik odstavců, který potom nějak pospojuješ, chceš tam do toho dát takový ty důležitý věci, vnuknout tomu nějakou tu základní myšlenku a pak to teprve pospojuješ dohromady. Jasně. A v současné době už tady to nikdo není ochotný zaplatit a v podstatě se takovýhle věci vůbec nedějou. Se to vytrácí hrozně. A těch časopisů, respektive magazínů, který by takhle psali, tak je strašně málo. A je to o tom, jak je ta celá ta doba. A já nechci být teda takový ten, jako že bych se jako se slzou v oku ohlížel na zpátek. Ale je to prostě teďka vzaný a takhle nahuštěný všechno do sebe. Hele, já vždycky říkám, že i ve svých letech prostě si začínám občas připadat senilně, protože já to vidím úplně stejně. To je, já nemám chtíč, nemám ten pocit, že bych si chtěl koupit teď, já nevím, Top Gear, nebo ještě teď se žel, že jo, nějak koupit Speed dřív, nebo i cokoliv jiného, protože prostě mě to nějak neláká, no, je to takový, ani ve finále internetový magazíny moc nečtu, já radši jako zažívám věci, no, a tak to radši je, jsme začali s klukama pracovat i třeba na tomhle, který tím můžeme trošku přiblížit tady tu ten způsob, který my tím žijeme nebo který vidíme. Ne, ono to prostě správnej. Bylo fakt jiný, jo. My jsme prostě měli čas na toto dělat. My jsme měli čas strávit s tím autem celý ten den, udělat ty fotky a potom si to všechno vzít a v klidu to prožít. Když teďka bych tady ten článek chtěl napsat, tak bych si nevydělal fakt ani na slanou vodu. A no, to nemluvím o tom, že bych si měl vydělat na hypotéku třeba. To je, no jasně, to je pravda, to je pravda. Dobře, no, zmínili jsme porovnání supersportu v Mostě. Jak to vůbec dopadlo? Všechno v pohodě? Jo, my jsme tam nic nerozbili, tak to bylo dobrý. Takže dobrý. Co dalšího by si zmínil? Jako třeba, protože já tady mám uložený jeden článek a to je, svezl jsem se ve Formuli 1. Mm-hmm, to byl mega zážitek. Jakožto třetí Čech po Tomáši Engem. A tyjo, teď si nepamatuju toho druhého, se přiznám. No, nevím, kdo tam byl. Vzpomenem si, viď. Ale to jsem jenom tak rychle prolítnul, to byl tak tomu sobě jaký neskutečný zážitek. A to se všechno dělo, tyjo, neříkám, že v době, ale ve věku, kdybyste vůbec nečekal, že se takovýhle věci splnějí, viď? Ale jak jsem říkal, mně to prostě přišlo jako, já jsem se těšil na to, co bude za měsíc nebo za dva, no, nebo jasně, za půl roku. Je to přišlo normální. Mně to prostě přišlo jako normální. Jasně, řídit Formule 1 to bylo něco unikátního, stejně jako řídit Carreru GT, řídit Zondu, řídit závodní BMW Z4 GT3, jako tovární auto, závodit v Barceloně 24-hodinovku, jezdit s Caterhamem. Jako těch střípků, těch věcí, je a zážitků, tak je jako fakt hodně.
Věřím. A vždycky se ptají jako lidi, tak se ptají, jako, jaký největší dělo si řídil? A já. Já to neumím. Ale já bych se na tohle ani třeba nezeptal. Mě by zajímalo, jestli bychom mohli říct třeba top 3 tvoje jakoby zážitky, díky který, jako, kterým ses takhle jako dostal. Ať už to bylo, prostě jsi seděl za volantem nějakého fakt super auta a sedlo si to s prostředím, prostě Dolomity, Alpy, podobně. Můj nejintenzivnější zážitek, asi jako... Teď se nebavíme o závodění, ale... Okay. Asi celkově, jako jeden z těch nejvíc zážitků, tak bylo, když jsem byl na prezentaci 997 GT3 a půl dne jsem strávil v autě s nějakým takovým starším, hubeným, vysokým chlápkem, který se jmenoval Terrell. Jo, to ani nevím. Asi, takový starý chlapík. Takže s ním jsem strávil půl dne v autě. A bože, to se mi dokonalý. Dokonalý. Závidím. A ten člověk s tebou jede v autě, řídí, pak řídíš ty a on ti říká třeba, co máš dělat. Tak to bylo jako něco. Jo, to mám opravdu hodně vysoko. Hodně vysoko. To zní úžasně. Řekl bych, to bylo asi to nejlepší, co jsem kdy zažil. F1, to bylo samozřejmě jako mega zážitek. Ale pak třeba... Já jsem našel článek se 130 RS, originální. Jeden z 38 modelů, který se udělali. Sorry, já nejsem na Škodovky. Vždyť jsi tam psal, že to bylo úplně úžasně, to splně nejsem. Jo, bylo to strašně zajímavé, je to dobrá zkušenost, počkrtnu to. Dobře, ok. Počkrtnu to. No, ale já jsem rád, že to takhle přiznáš. No, jako jasně, byl to zážitek, protože kdo může říct, že řídil 130 RS, asi nikdo, jako no, jejich hodně. Málo originálních. Ale třeba když jsem jel s favoritem, který vypadal úplně stejně, jako měl Emil Triner, a já jsem s ním jel Histomonte, takže vlastně jako obdobu veteránský rally, ale jasně. Jako po stopách starého Monte Carla. To je úžasný. Tak to bylo něco, jako třeba v Koldo Turíny, řídit to starý fáčko a říkáš si, aha, tak to tady vypadalo, jako když oni tady takhle závodili, tak to bylo super. Ale třeba potom další top zážitek byl, když jsem jezdil na Nordschleife, když jsme tam jezdili s Clio RS, s Peugeotem 206 RC a myslím, že ještě s Míníkem. A měli jsme tam takhle ty tři auta a dělali jsme srovnávací test na Schleife. A vlastně tehdy Nordschleife v Čechách nikdo neznal. Jasně. Jo, co to je Nordschleife? Nikdo nevěděl. To, jako Schleife je dnes v současné době strašně propálena. Ale extrémně. Já jsem na Schleifu začal jezdit, když tam stál jedna jízda, když tam stála, já nevím, jestli 9 nebo 11 euro. Ty brďo. A my jsme tam jezdili fakt, jako já jsem tam třeba ve své době jezdil 17krát za rok. To je úžasný. Jo? A to bylo úplně něco jiného, než je to dneska. Bylo tam málo aut, bylo tam daleko víc ježdění a bylo to víc o těch zážitkách. Takže třeba tady jde to, jako malý auta, ty malý hodeče na Schleife, to byl mega zážitek. My v tomhle tom jsme vlastně stejný, že my nepotřebujeme tolik výkonů, ale hlavně by to byla zábava za tím volantem, což přesně asi dokazuje jo, i tady, jo. Tvůj zážitek. A nebo ještě potom, jsem ještě jedno, 458 Ferrari na prezentaci v Itálii, kdy strašně pršelo. Tak to bylo taky jako něco. To je neskutečný. Hele, já bych se chtěl vlastně dostat, protože ty jsi mi vlastně přiblížil, a teďko na to vidím, teďko na to koukám taky trošičku jinak, protože jsem to pochopil až s vyšším věkem, že mě totiž po tom, co tak nějak už tady ten speed končil a podobně, tak mě samozřejmě chytla anglická scéna, která samozřejmě taky se asi omezuje podobným způsobem, ale není to tam ještě asi tak extrémní. Ale přesně když poslouchám podcasty Chrise Harrise, Jethro Bovingdona a podobně, tak taky přesně vzpomínají na ty krásné časy, kdy prostě, já nevím, měli Noble M12, jezdili někde v Alpách a báli se, aby prostě to auto nerozflákali a podobně. Dneska by se to asi v životě jako ani nepovedlo domluvit, takováhle věc. Ale ještě to tak skočím. Jedna z těch top věcí byla prezentace Huracánu. Jo, byl to Huracán, jestli se nepletu. Nebylo to Gallardo Superleggera? Ne, bylo to Gallardo. Bylo to Gallardo Superleggera v Americe. V Americe, jo, protože já bych si o to zmiňoval už jednou někde. A to je třeba strašná šupa, jo. Protože tehdy, tak ti prostě přijde do mailu, tak ti přijde OK, dobrý den, pane Červenka, nechcete s náma letět na Gallardo Superleggera na prezentaci, která je v Americe? A ty říš, no jasně, jako ty vole, to je super, vole, rád. No, dobře. A oni jako perfektní, je to tehdy a tehdy, je to asi na 4 nebo na 5 dní, to bude mega. A já říkám, jo, skvělý.
Takže jsem od nich dostal návrh na letenku a tam byla nějaká letenka, asi 3 lety, ne? Já jsem říkal, no ty jo, ale já takhle nechci letět takhle dlouho, jsem se našel nějakou lepší, poslal mi to naspátek a oni mi píšou, OK, tady ten letos jste nám poslali sice jako lepší, protože je kratší, ale my se moc omlouváme a ten spoj v té Americe, tak, to je, tak tam není business class. A vy letíte na prezentaci Superledgery. Takže a letíte businessem. A musíte letět businessem. Takže nemůžete letět jako rovnou. No jasně. Takže takhle to celý začalo. A říkali si, hoši, jako, to je OK. Sorry. No, takže jsem přiletěl do státu. Přiletěli jsme do Las Vegas. Brutální jetlag, že jo? Strašně dlouho na cestách. Večer tiskovka, která byla v takovým obrovským šapito. Tam byly stoly poskládaný do téčka. My jsme takhle seděli, novináři seděli u toho dlouhýho, jako u té dlouhé nožičky a u té krátké nahoře, tak tam byly lidi z Lamborghini. A najednou se na tom stole takhle mezi náma začal procházet Winkelmann, který tam prostě, a Stefan Winkelmann, ředitel Lamborghini, že jo, který jasně vypadá jak největší modelka. Největší stylař prostě, on je největší stylař, on vypadá fantasticky, ať je prostě u terénního auta, nebo jeho obleku. A teďka šel a takhle procházel mezi těma našima skleničkama na tom stole, tak on tam prostě jako po tom stole tam procházel, ne? A my říkáme, ty vole, to je Stefan, jako mazec, takhle to hodně koukáš. No a my si říkali, to je jako cool. A on prezentoval to auto. No a pak bylo nějaký jídlo, nějaký drinky a najednou tak ti po tom stole začaly chodit buchty, ale jako do modelky ve spodním prádle a jako ty holky byly fakt pěkný a já říkám, ty vole, tu znám, ta fotila vlastně, ta byla na Kosmopolitanu a tady ta je Harper's Bazaar na obálce a co to že? Prostě byly jako top modelky, ale jako takový ty jako fakt top modelky. Jasně. A ty se tam promenádovali na tom stole a ty si říkáš, no ty krávo, ty to je jako něco. No a najednou tak se rozhrne část toho stanu obrovskýho a teď tam vědou 2 superledgery a začnou v tom stanu turovat, ne vole, nebo ne, oni driftovali okolo to nás. To si děláš oni srandu. Oni objížděli ten stůl a tak ty boky objížděli driftem. A v tom ty top modelky, no ty vole, to abych tam pizzul asi. A to řekneš, jako, ty vole, to má jako pěkně udělaný. To, je jako, to docela cením, jako tady. To je pěkný. Ale zase čekáš, co prostě bude na té další prezentaci, protože no jasně, posouvalo někam dál. Takže pak jsme druhý den, tak ráno, tak jsme vrtulníkama přiletěli na závodní dráhu, na závodní dráze, tak jsme tam jezdili s těma lambama, jasně. Pak jsme tam jeli do těch hor s těma Lamborghini, že jo, a pak jsme prostě s nima večer projížděli, tak jsme s nima jezdili v Las Vegas, tak jsme jezdili prostě po tom městě v těch lambech. Ty krásu, to si. A to jako bylo hodně, jako to byl top zážitek. To je výborný. A pak třeba, si říká top zážitky, že jsi 3 a já promiň, no. Pak třeba takovejhle, a co jsem se to vzpomněl s tou Amerikou. To jsem, hele, já jsem jedno velký ucho. Tak to myslím, bylo, když dělalo Porsche akci a bylo to autosalon v Los Angeles. A tenkrát tady v Čechách, tak vlastně sídlí Porsche střední Evropa. A byla tam holčina jako PR manažerka, strašně skvělá buchta. Strašně fajn holčina. A ona říká, kluci, nechtěli byste jít za jedním chlapíkem, on tady trošku sbírá jako nějaký starý Porsche. A je to takový trošku jako takový zvláštní typ, ale možná by byl hrozně fajn. A my říkáme, a jak se jmenuje? A ona říká, já nevím, já vám to musím zjistit. Ježíš, já asi vím, na co narážíš. No, pokračuj. No, a já jsem tehdy vůbec nevěděl, kdo to bude a najednou jsme přišli prostě k někomu, jako, kde měl docela takový jako cool barák, kde se natáčeli pornofilmy. Ten člověk nebyl Američan, byl z Británie, pokud si pamatuju, ano, že jo? Ten ano, ten člověk nebyl z Američan, byl z Británie a dole v garáži tak měl asi 20, nebo 18, nebo 24 aut, jako Poršáků různej. Ty krása. Magnus Volker? Takže prostě u Magnus. Ty brďo, to je tělo. Ty jsi u Magnuse Volker na návštěvě. No jasně, no. Jo, a jen tak, takhle, a vůbec jsem s tím nepočítal, prostě se to se běhlo a najednou seš s Magnusem Volkerem na návštěvě a povídáte si a povídáš si o tom, že jsem si koupil 964, kterou bych si jako chtěl udělat nějak pro sebe a on říká, jasně, udělej to, pojď a doporučím ti, dej si tam tady ten volant a hrozně fajn je, tady je ten podvozek a hrozně fajn je, když se toho nebudeš bát a uděláš si to jako blá, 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 blá. Ty kráso, to je masakr, to je masakr. Jo, a jako fakt
zpětně teprve to oceňuju, co jsem takhle zažil a poznal. Tak, a tohle je konec první části. S Honzou se dokážeme o autech bavit hodiny. A proto jsme z téhle epizody udělali dva díly. Vy se na ní můžete těšit příště, mezitím nás sledujte, sdílejte a mějte se.